mecenáš, letitý, firma na výrobu traktorů, prodává po celém světě, velice úspěšná firma a jeho pomoc v cyklistice je opravdu, opravdu veliká a dlouhodobá, pomáhá nám s kaucemi pro kontinentální tým, které musíme skládat, podporuje činnost jak mládeže, tak mužů. No a pak jsou to letos nové firmy, které zde teda také vítám, je to ta firma, teda zástupce firmy Pardus, firma Equinox, Šinkovi, manželé, kteří dostali jsme se na do takového období, kdy jsme museli vyřešit otázku našich závodních kol a jak si shodou okolností firma Equinox přemýšlela nebo se rozhodla realizovat vstup veliké čínské firmy Pardus na český trh. Takže jsme tady toto, bych řekl, doufám, v užitku obou stran spojili a jsme vybaveni perfektními koli. Já věřím tomu, že tady u nás budou se rozvinout úplně na to. Takže to je věc, co se týče těch malých závodníků. Zůstali nám opravdu naši matadoři na dráze, Ludovitovský s Vojtou Šularským, který Vojta samozřejmě vozí medaile z dráhy. Ale věřím, že i v letošní sezóně tu svůj sílu prodají v těch silnějších závodech, kde ještě samozřejmě máme nějaké rezervy, ale určitě na tom zapracujeme, že letos ten tým šlapal jako hodinky a kapitán toho týmu by měl být vlastně Karel Hník, který už vlastně prošel i tu nejvyšší cyklistikou pro kontinentálních týmech. A excelentní zakaz, o tom si slibujeme, že samozřejmě bude v těch závodech pro ty malé závodníky takovou tu pravou rukou, kde budeme pozorovat, co bude mají udělat a předávat zkušenosti. Tak tam samozřejmě pro nás, pro Prostějováky, jsou důležité závody, které se odehrají na našem velodromu, to znamená Grand Prix Českého svazu cyklistiky, ten nás čeká zanedlouho, 4. a 5. května. A memoriál Otmara Malečka, který se koná 31. srpna a 1. září, to znamená pátek, sobota, trošku jsme změnili termín, nejedeme čtvrtek, pátek, ale pátek, sobota, vidíme, jak se nám to osvědčí. Každopádně Maleček si ponechal samozřejmě tu nejvyšší možnou třídu, kterou může mít, tento typ závodu na otevřeném velodromu, to znamená první kategorie UCI. Vzhledem k tomu, že vlastně právě od mistrovství světa, které proběhlo teď v březnu, se začínají dráhařům počítat body do olympijské kvalifikace, do olympijského rankingu, takže se dá u obou závodů počítat poměrně výraznou účastí jako špičkových cyklistů, takže jim to vás odpovědět. Jenom zase jeden z těchů domácí mistrovství Evropy, který pořádáme a tím znalostí taky si myslím, že bychom měli využít to domácí prostředí a ty dalších závodníků, ten jejich potenciál, tak jak jsme vzpomínali, tak určitě s většinou z nich vlastně se prosadí už v juniorské kategorii. A já věřím tomu, že Tomáš Bárta určitě má velký potenciál si na té silnici prosadit hned v té kategorii U23. Myslím, že ten tým, jak máme složený, tak bychom měli opravdu patřit letos ke špičce a věřím k tomu, že nebo či jako i nás sem všech, že určitě tu kategorii U23 v tom českým poháru se jmenovat Clash Cup, bychom měli patřit obsadit ty první příčky a sebrat to té konkurenci z loňského roku a myslím si, že se máme na to těšit, že to budou velký souboje našeho vlastního týmu a už ty první závody ukázaly, že ten potenciál je, jak bylo vzpomenuto, jak nás tým stovalo Tomáše Bárty na Rodosu, tak je určitě velký příslip a to stejně to pro ně opravdu ta velká motivace se pak, když se prosadí vlastně na tom domácím českém poháru, tak z toho už je vlastně ten kluček do té reprezentace, protože opravdu k tomu hodně přihlíží a u těch mladších kategorií, jsou to ty juniorské kategorie, kategorie 23, tak ten český pohár je určitě alfa omega všech nominací a já věřím, že s klukama
kluci se o to hodně poperou a budou patřit k tomu nejlepším, no, protože Dan Bauer, myslím si, že pokud je rovněký závod, tak není asi v Česku lepší sprinter, tak věřím tomu, že když ten tým bude fungovat, tak opravdu no, tu pozici dokáže vytvořit takovou, že ten závod dokáže vyhrát. Teda vlastně většinou z nich, když jsme jezdili v loňském roce s juniorskou reprezentací, tak třeba v tuto dobu začátku dubna jsme byli v Německu na juniorském závodě a Dan Bauer tam právě díky týmové spolupráci se mu podařilo vyhrát etapy ze 4, takže opravdu ten potenciál nemá jenom na té dráze, ale i ty silnici, že i v budoucnosti patřit opravdu těm nejlepším spolupracím. Teďka zdálně pokračujeme, teďka jsou na radnici v pokročeném věku, tak se podařilo to tačině vám pomoct k tomu, že se postavila ta druhá polovina. Teď už si myslím, že ten areál máte tak krásně vybavený, objetivý, že už teďka ty vrcholové závody už můžete si dovolit pozvat i ty světové jezdce, kteří se na to musíme stydět, co tady prostě my máme. A já bych vám popřál hodně úspěchu, jaký máte krásný kola. Já jsem si jezdil, jsme používali tenkrát Campo, ale ještě mi doma takový nějaký visí, mám teďka v garáži kolo dražší jak auto, ale na něm 25 kilo, asi by mě neuvezlo tady, ne, co jsem připravil, takže když jste na nějaká trsátka, tak to mě nevyzkouším. Takže přijímám hodně úspěchu. Děkuji. Jste nějaké slovo? Tak byl bych rád, dobré dopoledne, dámy a pánové. No, bude si jenom, asi jste si všimli, že máme s vámi na městském tenise, tak jsme se vybavili, jako, tak máte vlastně tenisy, takže jsme se, máme stejný oddíl, jako. Pane předsedo, já jsem stál včera tři hodiny na dálnici, takže vy jsem měl správně, takže tomu rozumím. Takže je to tak. Takže dovolte, abych vás pozdravil jménem vedení Olomouckého kraje. Jsem rád, že jste mě pozvali, že tady můžu být. Já jenom možná trošku zopakuju rychle, jak říkal pan předseda, že ta podpora Olomouckého kraje je, si myslím, že je velice výrazná. Samozřejmě umím si představit, že by vám nevadilo, kdyby byla i vyšší, ale myslím si, že i díky tomu, jak jsme změnili v Olomouckém kraji dotační politiku a kdy myslíme nejenom na profesionální sport, samozřejmě i na vrcholovou mládež a máme také tituly, máme také titul třeba na výstavbu a rekonstrukci sportovišť, o kterém mluvil pan předseda. Třeba v letošním roce v tomto titulu je 95 milionů korun, který kraj dává na tento titul výstavba a rekonstrukce sportovišť. A celkem do sportu v Olomouckém kraji v letošním roce půjde bez toho 10 milionů korun.